Čau, já jsem Richard ze Slevomatu a dneska jdu testovat hotel Palace Club s wellness a all inclusive ve Špindlerově mlýně. No tak přijdete, tak dostanete welcome drink. No a potom v rámci pobytu, kromě toho wellness a všeho toho jídla a pití, máte i slevovou kartu Špindl Max, která vás opravňuje ke spoustě slev ve Špindlerově mlýně. Což je super, protože toho tady je fakt hodně. Jde se tady půjčovat koloběžky, kola, je tady fakt pěkný akvapark, bubová dráha, lanový centra, jako nudit se nebudete. No a kdybyste už nevěděli co by a chtěli si zasportovat, tak máte v rámci pobytu volný vstup na sportoviště u Špindlerovy boudy, která je tady kousek. Nejlepší na tomhle hotelu je právě to, že je asi 300 metrů od centra Špindlerova mlýna, takže prostě vylezete, za 5 minut jste tam a můžete vyrazit kam chcete. Na pokojích mají varné konvice, takže si můžete třeba udělat čaj nebo kafe. No a na pokoji deluxe je i plotinka, takže si můžete něco uvařit. Mají tady extrémně pohodlný postele. Mají tady i infrasaunu. I normální saunu. I finskou saunu. Super taky je, že v rámci All Inclusive můžete na jídlo i do pizzerie, která je přímo v centru Špindlerova mlýna. A nebo se můžete jít najíst i na Špindlerovu boudu, která je odsud asi 10 minut autem a kde můžete využít i jejich bazén a sportoviště a pití, který máte v rámci All Inclusive pobytu v hotelu Palace. Děkujeme za sledování. Náš kanál odebírejte tady v rohu nebo tamhle pod videem. Teď se koukněte ještě na tohle super video. No a jestli chcete taky vyzkoušet nějaký podobný pobyt, tak klikněte sem.